kočička. Ano. To napsal Josef. Kejsajka kočička. Na chyka, ne? Ty. Jo, počkej. Němcová. Fakt. Co? První věc, co si představím, když se řekne Karel Čapek, tak jsou jeho pohádky, které jsou pak super. Jako co? Modrá očka. Co? Je mu modrá očka. Ne, černý jako co? Mikeš. Jo, Mikeš. Jo, jo, to je dobré. No něco dál. To je moje oblíbená. Je to fešák. Určitě na něj babi letěly za jeho let. Je bezkvělá. Podle mě nejoblíbenější uholek v jeho věku a v jeho letech. Víte, kolik by mu dneska bylo let? 130. No hele, to jsem to rozhodla. Je naše jednání Zuzan. Ať pro zřetelnosti nebo pro sírovní kausualitou, není naše domněná vůle a mrané svoboda je iluzí. Jak se ti líbí ten jeho jazyk, který ho do Prahy. Do Prahy jsem se dostal. To bylo v roce 80. To přišlo tak, dvojtečka. Ve Vídni se produkoval jednotný Hansen. Měla být jinde, ale nakonec ji dostali do rukou profesoři. Gól a Hustinský redikovali, bylo tam nějaké spojení, které se vám třeba líbilo? Konec. Do Prahy. Dostal jsem se do Prahy. Ta dvojtečka tam byla fakt super. Dobrý výkon. Sám sobě pomoci nemůžeš, dvojtečka. Kdo ti pomůže? Kdo přijde vysvobodit tebe, jenž sám nemůžeš? Všechno spí v nevědomém míru. Dětský díkne. Co to je to slovo? Pro nás už je zastarané, takže to je těžký číst, náročný. Jaký máte pocit z toho, že tohle to jednou budete muset rozebírat, třeba u maturity? Tak neudělám maturitu. Jako akorát maturitu z češtiny. Nestačí mi základka. Karel Čapek je velice, no byl velice inteligentní člověk a věděl, co píše a že to je dobrý. Je to velice dobrý, akorát mně přijde jazyk hrozně složitý. Různý čachty, machty jako divný spojení, divná spojení, ale rozhodně je to velice inteligentní text. Dnešním dětem bych ho doporučil adaptované verzi, kdyby se našel nějaký prostě schopný člověk, který by to dokázal přepsat do nějakého modernějšího jazyka, tak by si to ty děti určitě rády přečetli, třeba i já, který se teda musím prát s tímhle textem, ale kdyby se teda někdo takovej našel, tak bych si to určitě přečetl. Karel Čapek? Jo. Ten je asi dobrý, možná ne. Já nevím, já to nedokážu posoudit z toho, co jsem četla, ale vím jedno, a to, že to je dobrý jako pohádka. Protože když tady kousek přečtu, když jsem přišel do Prahy, neznal jsem se s nikým. Já jsem nikdy neměl přátel mnoho, neumím se od... No tak, já si myslím, že Karel Čapek byl oblíbený a ještě trochu je, ale chtěl by to přepsat do novějšího jazyka, nový obaly, chtěl by to zmodernit. Každopádně tyto knihy jsou dobrý před spaním a akorát to písmo, jazyk, je to zastaralé.